Zdravím vás, dámy a pánové, u dnešního vařeníčka s Tomášem. Dneska tady máme další vaření čínské polévky, ale dneska si ukážeme zhodnocení vlastně polívky z Half Priceu, nebo co vlastně kurva tušení. A jdeme se na to podívat. Tak, pokud otevřeme, jak jsem zmiňoval, že pokud máte nějakou kvalitnější polívku. Nejspíš tam už nebudete mít žádný jiný pytlík v tom pytlíku, kromě tohohle pytlíku, takže v tomhle pytlíku nebude jiný pytlík než tenhle. Takže tady máme jednu, vypadá to jak, že v tom je nějaký maso nebo tak, hodíme to vedle, nestratíme. Otevřeme si další, nebo nebudeme ho otvírat, budeme se na ně jenom dívat, ale máme tady nějaký chili, to je pro pálivý nadšence. A tady tohle jestli někdo umí japonsky. Tak, a to se není všechno, dáme a pánové. Máme tady plastový talíř, miska, ok, to je taky dobrý. Tady máme, dámy a pánové, samostatný nudle, které jsou takhle zavakuovaný. A tohle kurva nevím, co znamená. Co to do píči je? Dneska, co je tohle? Já jsem zapomněl, já mám schizofrenii. Tak a vrhneme se do dalšího servírování a vaření procesu jednoduchýho. Lásko, já jsem tě tady hledala, nebyla tady. A zasekl jsem se u tohohle z té součástky. Ne, to máš takovej ten, aby se to začalo vařit. Ty nemáš a jako to mám nasypat do té misky. Jo, a ještě jsem dokončil vlastně unboxing a máme tady skládací příbor. Skládací plastovou židli, teda plastovou lžíci. Ne, asi si to vezmou k vohýnku. Tak, a takhle si to vlastně složíme. Jednoduchost je krása. Tak, uvaříme si vodu, jako vždycky. Tak, vlejeme vodu jednoduše. Tak jako další, asi jste seznámeni už s instrukcemi, jak vařit vlastně ve varní konvici. To jsem měli dostat z prvního dílu. V minulém díle jsem to nějak vysvětloval, jak tohle samostatná konvice funguje. A ještě si tam můžeme přijít klidně víc vody. Tady jsou nějaký prémiový úle, stojí 150 korun, myslím teda, jsem vám ukazoval, že to stálo 150 korun, 174 dokonce, ty vole, ok. 100 gramů čistý nenávisti. Man when I chat and chit, I come through like what's good, these wigs getting split. Man better breeze than sprint, it's long if I choose to bite it down. Dělej si sami za názoru. Liverpool 4-4 in this, I make sure it's X that you wanna rally with. Oh, make a big man turn to a kid. Shout out score, we not slack out wings. Nevím, jestli chci úplně tohle žrát. fuj. To je gumový. Šáhni si na to. Dám si to do... To sám bolí, dej mi to. Ne, nebudeš ty. Dám. Tý polívky je dost, takže tam můžeme dát i víc. Oh shit. Tak a teďko zalejeme vodou, nějaká vodoka. Je to přece jenom polívka. OK. Tak se vidíme za chvilku. Čau. Zdravím vás. Mám pro vás hlavní chod dne. Můžeme asi začít servírovat.
gyros, takže tam můžeme dát i víc. Říkal jsem, že to bude slabý, takže tam dám trošku víc. Co je kurva tohle? A je to hrozně pálení. To je jako jenom zeleninová polívka, mám pocit, že jsem tam viděl, fuj, tam jsou houby. Polívka za 175 korun. Se opravdu nevyplatila. A tímhle vzkazuju všem, co mají rádi čínský polívky. Nechoďte se jí kupovat do half priceu.